Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z Minecraftu z mapy Super Hostile Spellbot Case 2. Minule jsme skončili těsně hned tady za touhletou zdí úžasnou, kterou jsem tady využil na zabití a nějakých goblinů. Pár dní byl enchantovaný, docela good business. Chci vám ukázat jenom tak plus minus, co všecko tady leželo. Tím, že v inventáři jsem to trošku pročistil, tady všechny tyhle ty batohy jsou plné, kromě toho hole. Tohle všecko tu bylo v téhle místnosti, plus to železo a tyhle věci, tady tu těch pět věcí, to bylo všecko z goblinu, všecko ostatní tady bylo v místnosti. Jo, tady mám ještě nějaké copper coiny, vlastně jsem tu probral, pár armorů tu ještě mám, nějaké mince, co tady popadaly z ní. Tady nějaké looty byly, loot crity byly v těch bednách a tak. Každopádně tyhle všechny batohy mám plné, tyhle ty tři, medium packy, mám plné armoru. A tohle všecko je úplně plné armoru. Úplně všecko. Což znamená, že tu mám asi 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9. 9 krát 20, ne. Jo, 9 krát 27. Plus ještě tohle celý. Jo. Hodně tu toho mám. Bude to polutíme ještě to. Hodíme sem jednu torčku. Dvě torčky pro jistotu. A balíme to tady. Musíme se vrátit zpátky. Myslím, že bych teda rád odsud odnes ty věci. Bohužel na to nemám... Nemáme místo vůbec. Dodělat ten building na level 32 už konečně. Ať mu... Konečně používat ty large backpacky. Každopádně, máme ty potion někde, tady. Recall potion. Teleport to your spawn point, takže to využijem určitě. Já možná něco poberu aspoň. Ať mám co nejvíc toho u sebe. To je plný, tohle nejde. Jo, skvělý, aha, a tím končí celý moje místo, co u sebe měl. Možná můžu naházet něco do toho travel packu. Teleport you to other place. Takže jako s místem na to nejsem moc dobře. Ale tak hej, co. Můžeme to vzít co nejvíc. Teď se sem budu muset vrátit a všechno to rozstavit. To bude sranda. Že se musím podívat tam dolů. To vlastně můžeme mrknout rovnou teď. Jenom kam to jako vede. Ono to myslím vede do vesnice a tam se asi podíváme dneska. Tady rychle. Běhneme dolů. Sakra. Moje chyba. Tlačítko. Oh, fuck. Jde ses tu dál. To skvělý. A ještě enchantovaná trumpeta mě nevadí teda. Ooo, ultra. How about you die? Fuck yeah, baby. No tak to není fuck yeah, to je fuck no. Block. Tenhle typek by mě zničil. Úplně. Už dost, že tady, už dost, když se spavnou goblini. Tímhle efektem, tyjo. Všechno ostatní je úplně psycho. Fialové věci jsou asi nejhorší ze všech. I když na sobě mají efekty, tak furt je to lepší. Když na sobě mají efekt a jsou ještě enchantovaní, tak je konec. To, jak se nemám kde schovat, tak absolutně končím. Já nemám šanci. Prkneme to tady dole, ono to myslím vede do nějaké... shit. What do you want? What do you want? Okay, tohle není dobrý. Okay, jich je trochu nějak moc. No nic, já vás zabiju. A jdeme odsaď. Položíme vlnu a... je vás je hodně. Položíme vlnu a půjdeme směrem do té jejich vesnice. Kde teda nevím, mám pocit, že tam něco je, ale nechci kecat.
Mám pocit, že tam je tež vlna na konci, ale pokud tam není vlna, tak vím jistě, že tam je dobrý loot. Si pamatuju, tam by měl tež plný inventář věcí z toho a venku je tma, skvělý. Jo, tady lootovat tady lokaci je naprosto simple. Ten musíte snažit. To stačí jenom zabít ty gobliny a už máte plný inventář věcí pomalu. Půlku inventáře plný. Když dropují vždycky polovinu armoru vašeho. Je to kožené, ne? Z kůží toho moc neuděláte, to je pravda. Ale hej. OK, mízíme odsaď. Recall potion. Holy shit, tohle je boží. To je stříbrná mince. Co je za stříbrnou mici? Inferno Teal 3, ale to mě nezajme. Ale Inferno Teal 3 je boží. A tady bych tady nejradši položil, fakt tu není větší čestka, to mě úplně deptá, že tady není víc čestek. Já bych tam fakt hodně rád totiž dal nějakou čestku větší, ale prostě tu fakt žádné nejsou. Talkerbox jsou ničemu, research table nefunguje, takže to nepoužijeme, reward collector. Fakt nic není. Backpacky už za chvíli budeme moc používat, což je super. Tam mě na co je Fruit Farm. Jo, jediné na ukládání je tu tohleto, jenže to nemůžeme na tenhle... No na to. Na ty PC. Takže nic. Dobré. Zatím to tam dávat nebudem. Já to teď... Akorát já tady místo. To by mohlo být efektivní. A nemůžu pokládat vedle se. Jdeme takhle. Páni, to vypadá tak chytře, až mi z toho nové bolí všechno. Já se potom rozhážu tady těchto těch beden. A budu to rovnou hoprovat do toho. To zní jako nejjednodušší způsob, jak na tohle jít. Měl bych si vyčistit inventář. Ideálně. Ale to tež znamená potom. Vyhážu ty armory a tady a půjdeme dál zase. To mám fakt u sebe strašně moc. Tady to všechno otvírat. Nějaký víno jsem tam mají našel a také věci, ale to nebudu pít. To není moc chytrý pít. Vám to hodí nožu, že se vám začne točit hlava, což je jako vysoce neefektivní. No tom tež... Takže asi tak. Máme fakt hodně armoru. Až moc toho má. Některé ty věci ale mají hodně cool enchanty. Takže přemýšlím, jestli to nějak bude efektivně odebrat ty enchanty z toho a využít je na svoje zbraně, protože třeba tam je nějaký Unbreaking 4 a Sharpness 4, mám pocit. Jako halo, to chceš? Magenta je naše. Konečně. Není tu paraglider. A počkat, paraglider? Jmenuje se ta věc vůbec tak? Je tu glider? Falling more than 3 blocks has activate glide effect. No tak to je fakt skvělý. Flight and glide. Ne, takže bychom museli vyrobit elytru. Narov se špatně. Elytra. Aha. Ježiši. Tohle je v klidu. Tohle asi těžké. No dobré, tak tohle to tež nemá cenu ani zjišťovat radši. Hodně moc složitý věci. Potřebujeme nový krumpáč. Novou zbraň, ale zbraň myslím mám v inventáři nějak záložní. Mám ji? Nemám žádnou záložní zbraní v inventáři? OK. Kdybych si vzal nějaký Warhammer? Vzhledem tomu, že no nemám, tak mi asi nezbývá. Ta věc si tež rozpustí.
To bude tolik železa, že to bude jenom bolet. 43. Ale 16. Já to opravím. Já si nebudu nic vyrábět nové. Kolik to stojí? To bude stát. A do prdele. To je sil... Ok, shit. Silver to... Sakra. Alberda. Já ta díka. Prděle s tebou. Jo, dobré. Je to. Ametistový krumpáč vyrobíme nový. Ty. Je furt potřebuju získat... Fortune, ať můžeme vykopat všechny ty ametisty a co jsem našel po cestě. Tam do týhletý základny. Máme tu ještě nějaký reklad poušnej. Plný inventář bordelu, ale to už... Jo. To ještě tak přeberu později. Kolik ty... A miluji, když mám plný inventáře věcí. Potom jenom si prohledávám, co všechno našel. Tak. Apple juice si nechám. Tohle hodím sem, bo to pak vylučím. Tak jo. Připravení. Armor není moc připravený. To ještě teď připravím. A mažem odpač. Pardon, lovely. Je noc? Není noc. Nemám sleeping bag, já jsem to věděl. Dobré, jdem. Naštěstí znám zkratku, která nás dovede přímo tam, kam potřebujeme jít. Ta zkratka. Tady dole. Já už vím proč, protože my máme ty torče vybavené a ono, když máte torče, ono to má nahoře, to vidíte, že máte two-handed a ono nám to strašně sníží damage. Já už vím, jasný. Tak to už, teď už to dává smysl, oh fuck. Jsem si říkal, proč mám ten mining fatigue, protože jsem měl celou dobu vybavený ty torče v druhém slotu a to nemůžu. Mám tuhle zbraň. Mám ty two-handed, já potřebuji jakoby obě dvě ruce volné, abych jakoby... mohl ovládat tu zbraň oběma rukama, řekněme. Je to dlouhá zbraň, takže nemůže dělat jednu ruku, logicky. Who the fuck is that? Polieč, no tak ty si naser, ty stejně utíkat nemůžeš. Prosprintujem. Jdeme tady dolů zpátky, tam to rychle osvětlíme. A mažeme dál. Polívka. Nice. Jo, Rocket Creeper? Ne, to je ten Festive Creeper, no to je ještě lepší. Pojď se ty šmejde. Do prdele. Dobrý. Tamhle to už musí zajít. Doufám, že většina z těch věcí, co tam byla, už se despavla. Já když jsem se na tuhle mapu díval v testovacím světě, to mám, co tam dělám většinou náhleďáky a taxi, tak jsem zjistil, že když jste v lokaci a jste v kreativu, tak tam vlastně jde vidět všechny spavnery, které jsou, bo vlastně ty mobové, co vždycky na vás vyběhnou instantně, tak se oni nespavnují. Oni tu mají jakoby speciální spavner, který si vlastně funguje tak, že se spavne jenom jednou ten mob z něho. Takže vlastně ono jde vidět, že se vlastně spavne a pak už znova jakoby se neobjeví prostě. Spavne, že prostě on se zničí prostě. A není to jakoby běžný spavner, ale takový rudý spavner speciální. A jdem zničit tuhle věž. Sice to bude stát za nic naprosto, ale když budu mít štěstí, možná to i přežiju. Protože tady se spavnují remnanti.
Echt. Volám se za tmu. Stále věž není tak vysoká. I možná nespavnulo ani tolik. Hello. Hello. Stop. Tamhle je nějaký... Oh, shit! Kom je, beč? Kom je, beč? Mám... Jo! Nice. Ty. Oh, got him. Dva. Moje. Jich padají ty dusty, které naštěstí dostáváme i z těch random jamů a tak, co mám. Ale tamhle jsem byl za to, tamhle jsem byl v... Ne, tady vlastně jsem ještě... Jsme dělali pár dílů zpátky, mám. Počkat, co je tohle za blok? Evo? Nějaký design dřeva? Feel dead. Aha, to je na... Tak dřevo, ok. Dobrá, to je jedno, já jsem to lootnul. Myslel, že k tomu nebudu mít důvod jít, ale když tady... To projdem tady. Samozřejmě spavlo plno věcí. Naštěstí už máme normální damage, takže už je zvládnu zabít. Zavřený? Co tam máte? Nějaký super loot? Nebo smrt na mě čeká? Aha. Okay. Kublí na mě čekaj. Pojď sem. No, davady na dvě rány je hned nádhera větší. OK, alright, shit, já nemám, OK, dobré. Do řady. Do řady, šmej. Já ani nevím, jestli budu, no, to. Budu potřebovat tolik zničené té, kůže. Jste zničené kůže, vlastně můžete vykraftit normální kůži, ale já nevím, jestli použiju tolik kůže vůbec. Parcle. To vyjde, myslím, jenom oklikou. Jo. Jenom oklika na... Tady na vrch. Tady je loot. Wildberry juice. OK, dobře. Ty juice. Více masa, OK, není problém. Jídlo se vždycky. To je všecko. OK. Tady. Jo, tady je tahle cesta, OK. Je tež nic ne. Closure. Jo, tady je ten jejich forest. Tam... Ah. Někdo hádal, jestli goblini umí dělat domy v... No, proč umí goblini dělat domy v jeskyni. Fuck. To bude hodně kulbaty. No. Nevím, proč to tak seká. Musím se podívat, kolik má ta hra nastavený hrámek, protože to nezdá. Pro pocit, jak kdyby tam nebylo dost nastavených těch hrámek a kvůli tomu to dělalo zasek jednou za tisíc. Jednou za pár minut. Goblin Grotto, okej.
Dáme tam, kde končí tato lokace. Všude já můžu vajíčko. Ender girl! Okay. Raider? Kdy ta věc vycraftit nejde. Okay. Vypadá docela důležitě, to bych měl to dávat asi trochu bacha. Teda dělat věci. Tak takhle. Tak, omrknem tu goblinní vesničku. Oh. Kytky jsou tak hnusné. Já tak nemám rád. Je to tu... Já jsem to viděl. Tu máš spawnery v těch domečcích. Co to sakra je? Já se na to ptal ani nechci. Patrně, ať mě nehytne. Já nevím, jak dosah velký má. Katolskej. Taky. Ňá, ňá. Jste všichni katolští. Aha, počkat, co? Já se byl jistý, že tu jsou nepřátelští. Padlo z ní něco. Počkat, to jako fakt myslíš říct, že tady nejsou nepřátelští goblini? Apple boss, to věřím. Tamhle dole je nějaká cesta. Oh fuck, who the hell are you? Ho, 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 ho! Ne! Oh my freaking god. Nice. Celé moje životy jsou v čoudu. Absolutně. Ši Kriste. Tyhle ti šmidi mají ultra speed. Nádhera. Nechcete zabít své bráchy? Mně by to velmi pomohlo. Jděte. Petěh je. Je někdo? A co je tohle vůbec? Tam není heal u té věci vidět. Nebo život její. Ale myslím si, že bych ji měl zabít, ale já nevím, co to je. To vypadá jak nějaký vyver nebo něco. Vytáhni do hajzlu. To potřebuji vyspat. Za dlouho bude noc. Za chvíli. Chceš něco? Já se ho nemám ani dřevo.
O. Potřebuju z dřeva. Jenom kousek, ale. Tady už něco někdo odpaluje. Tam je nějaký mob asi. Tak jo, tak opatrně někde do stěny. Začíná noc pomalu. A pak jdem raidnout tamhle ten dům. Můžete toho kretena prostě zabít. Je to úplně hřivé strašně, já nevím jak vám, ale tyto, to je hrozné. Yes. Já bych řešil, když vám ubere něco ten fialovej hajzl, tak vám to ty životy prostě odebere. Ježíši, vás je fakt hodně. Po čem to tu hážete? Bylo na potvoru zase. Půjdu nacházím něco nového tady. Nice. A oni furt po něčem mažou vybušniny. Já nevím, co to může být. Ne. Environment. Kluci ne, ale která si blbosti, to je hostel kríč? Pojistím si. OK, tak já nevím. Tak to nejde vypnout asi. Player? Ne, to byl. Jeden, potřebuji healovat. Ale Rotten Heart, s tím se dají dělat věci. A dost dobré věci. Ale hlavně pro mage teda, no konečně už přestali. Jde z toho vyrobit tady tohle, Dread Shardy, které jsou easy na vyrobení by the way, a z toho vyrobíme nějaké určitě dobré věci. Hydra Heart. When in hotbar gives increased regeneration based on how injured the holder is. OK. To je hodně dobré. Kosu můžeme vyrobit z toho, které je úplně na nic. Dread Knights jsou OK, tohle není vůbec těžké na vyrobení. Ty vole, tak tohle srdce je boží. Si můžu dělat věci úplně. Ne, on je zlej, on je zlej, fuck. Já myslím, že je hodnej. On neprojde dveřma? Hej, zmetku. On neprojde dveřma. Počkat. Ok, to je úplně jedno, čím tě... Tebe spadne. Já nevěděl, že jste zlí a já myslím, že jsou jenom hodní tíhleti. Jo, nepovídej, hodně levelů. Vymaxujem konečně tohle. Takže teď můžeme používat velké batohy.
Tady jedu tu. Oh. Oh, I like that, I like that very much. Ta věc si zavřem. Mě tady nic nevyrušuje. A já bych docela... Hej ty. No to jo, no to jo, hoši, určitě, určitě, jasně. Já už vás nebudu, jako, nemám jako náladu zabíjet na tom kašlu. Nás čeká. Ale, jo, přece jenom z nich něco padá. Můžete vytvořit vlastní květinu. Nechtěli třeba. Můžeme jít sem. Se všichni z nějakou důvodu despavnuli. Ale nevím na jak dlouho. Na dlouho už se spavnují. O, už to jede. Už to jede. A já jsem šel bez hangru sem. Já jsem genius. Oh, oh, oni můžou nahoru. Sem nemůžete. Nice. Teď se prozabím přes stovky goblinů. A třeba nahoře bude i něco využitelného. Já doufám v nějaký diamantový armor actually. To super. Na to teď tak koukám, měl bych asi skočit pro dřevěné bedny. Tam. Určitě. To. Jo, tady jsou hodně random věci. Tady? Tady to potom prolutím, tu zase budu asi nějaké random věci. Tohle můžu vyrobit doslova jenom na gety. To je cool. Přepálím všechno. Má nějaká legendární zbraň, halo? Od kde mají goblinní legendárky? Tady upgrade od něj. Běžím, už běžím. Máte. Ahoj, trolové. Pěkný dosah, bohužel se šuří jak svín. Spavner. Ty bych možná měl zničit ty spavnery, ale já bych docela chtěl ještě na farmy nějaké ty gobliny. Já bych to tady dneska ukončil, mrknem se jenom jestli tam vlastně něco máme, jestli jsme dostali. Ano, tak je to docela výhra totiž. Ale já přes tyhle ty kreteny nevím. Hop. Hop. OK, oni jsou tam tři. Perfektní. Perfektní. Máte tam něco? OK, light blue vlna.
Tak to je rozhodně výhra. Ice Battle Mage? Nah, fuck that. Shit! Ok, fuck this. Děkuji vám za sledování. Dostali jsme se k Light Bull vlně a příští ji taky získáme. Nevím, jak se přes ně chci všechny dostat, ale to už budu muset zařídit já v budoucnosti. Pro tuto chvíli jsme se dostali docela daleko, já si asi za kamerou trochu možná nahážu XPčka do skillu, ať pro ně úplně všechny nepřijdu. A actually bych se měl, ok, jsem v hajzlu s armorem. No perfektní. Takže já uvidím, co udělám, do příště to zkusím jak vyřešit, ten menší problém. A budu se vás těšit v dalším dílu. Tady zase zatím někdy příště.